Dobrý den, dámy a pánové. Teplické hráče čeká v pondělí televizní dohrávka na půdě pražské Slávie. My jsme k tomuto zápasu vyspovídali útočníka Martina Jindráčka a také kapitána týmu Milana Matulu. Vy se na tento zápas můžete vyrazit podívat také s teplickým fanklubem, který pořádá jako tradičně výjezd. Tak, máte za sebou další zápas venku. V Olomouci se to dá asi jednoznačně hodnotit jako dvoubodová ztráta, protože jste předvedli venku výborný výkon a já sám nepamatuji, že byste venku takhle někoho přehráli. Pro nás po tom průběhu, jaký to je, tak by se to možná zdá, jako, že to je ztráta, ale jak jsem řekl, po tom průběhu my jsme prohrávali, dlouho jsme prohrávali a dlouho to vypadalo, že možná ani nevyrovnáme a že neodvezem ani bod. Nakonec ten bod díky tomu, jak jsme hráli nebo jak ta hra vypadala, možná to pro nás je ztráta dvoubodová, ale jak říkám, jsme dlouho nedokázali vyrovnat. Nakonec se to podařilo a je jakoby velká škoda, že jsme to neudrželi, ale myslím si, že bod z Olomouce se cení. Ale ten především ten výborný výkon může být předzvěst pro další zápasy, protože teď vás čeká další venkovní utkání na Slávii. Bylo by skvělé, kdyby to byla předzvěst dalších dobrých výkonů, ale nechci to zakřiknout. Máme za sebou pár prvních kol a my se budeme snažit udržet co nejdíl. No. Nechci to nějak zakřiknout, aby se to teďka někam neposunulo, někam jinam, kam nechceme. Přesto ale určitě to je velký rozdíl oproti minulé sezóně, protože najednou hrajete s velkou lehkostí, daří se. Tak určitě máme nový impuls do nové sezony, v tu loňskou sezonu chceme na ní co nejrychleji zapomenout a trošku ji odčinit a to, že se nám to teďka ze začátku takhle podařilo pár zápasů, to nám k tomu jenom pomůže a je obrovský rozdíl hrát o záchranu nebo takhle ze startu ligy. Dá se říct, že vás třeba ta minulá sezóna i psychicky zocelila? Tak nevím, jestli nás zocelila, to se uvidí až v dalších kolech, možná, že to tomu napoví až Jaro, jaký zkušenosti z té loňské sezony jsme si vzali, ale myslím si, že určitě nás to jako kabinu hodně semklo. Teď vás čeká Slávie, jak jsme zmínili, ta neprožívá vůbec dobrý start do soutěže. Vůbec neprožívá dobrý start, ale ona nepředvádí zase tak špatný fotbal, nebo možná na tom nejsou dobře výsledkově teďka, ale pořád platí, že oni jsou hodně nebezpečný tým a oni mají doma skvělý diváky a bude to hodně těžký venkovní utkání. Asi nejvýraznější osobností Slávie je Karol Kysel, který táhne svými brankami. Budete se nějak speciálně soustředit na něj? Tak nevím, jestli přímo na něj. Myslím si, že uděláme přípravu jako na každý jiný tým. Určitě trenér vymyslí nějakou zase taktiku, jak na Slávii, ale je pravda, že Karolovi se teďka daří. On zúročuje ty svoje velké zkušenosti a dokáže proměnit brankové příležitosti, což je pro Slávii hodně důležitý. Když se hraje v nepříjemný pondělní termín, tak se chystají za vámi do Edenu fanoušci. Cítíš, že ta fanouškovská podpora v téhle sezóně roste, protože na domácích zápasech bylo takřka 6 tisíc na obou. Fanoušci za vámi chtějí jezdit i ven. Pro nás je to určitě skvělá zpráva. Je to báječný, teď takhle vlastně dlouho, já jsem tady skoro 5 let a jakoby po dlouhé době dvakrát za sebou 6 tisíc lidí doma a musím říct, že je to obrovská vzpruha pro hráče na hřišti, když cítí, že i fanoušci nám fandí, takže my jsme za to jedině rádi, že s náma chtějí jet i ven. Je neporazitelnost v nové sezóně, a to jsou určitě všechno pozitivní fakta. Tak pozitivní fakta to jsou a doufám, že v tom budeme jenom takhle pokračovat a hlavně i v těch výkonech, aby jsme nehráli jenom zase jakoby za Andoura nebo něco takového, ale čekali jsme na rychlý breaky. My chceme prostě ty soupeře přehrávat, co se nám zatím daří a snad v tom budeme pokračovat. Teď v Olomouci to byla hodně ofenzivní podívaná z vaší strany kombinační fotbal. Takhle se Teplice venku už dlouho neprezentovaly. Tak já si myslím, že minulou sezónu jsme takhle nehráli ani doma. Taky jsme doma soupeře přehrávali a venku jsme to jenom potvrdili, že prostě jsme se tam přijeli pro výhru, nebo aspoň pro ten bod, co jsme udělali, ale bohužel pro nás ke konci asi ztráta v té Olomouci. No. Už jste to říkali po zápase, že se snažíte venku hrát stejně jako doma. Předpokládám, že stejný cíl bude i teď pro zápas na Slávii. Tak myslím si, že určitě, že trenér bude chtít hrát útočně a i my. Přišli na to hráči, kteří teď nám v tomhle pomáhají, v tomhle stylu. Mně přijde jeden na jednoho, což nám fakt pomáhá moc. A budeme takhle chtít pokračovat i venku a je jedno, jestli hrajeme na Slávii nebo na Spartě. Prostě budeme chtít hrát náš fotbal, což se nám zatím teď daří. Čeká vás Slávie, které se moc ten úvod sezóny nevydařil, ale teď naposledy porazila Duklu, takže co od ní čekat?
tak nevyšel i začátek, to samé bylo i s Olomoucí a taky před náma. Ten zápas Olomouc vyhrála, tak byli nabuzenější, to samé bude Slávě, ale já doufám, že převedeme stejný výkon jako v Olomouci a uděláme, urveme tam nějaký body.